to vypadalo jako vajíčko. Píšu si, Bobe, píšu si, vole. Bobe, ale to jste chtěl, že ne? Taková širší lajíčka. Co stalo, nevím, podle mě. Jediný co říká pan rozhodčí? Širší lajíčka, to by se, hele, za pivo se to ukecá. Já říkám, a už je to vlastně. Sandové nemusí dodržovat pravidla, jako. Já vím, já jsem. Hele, Juro, jak to dopadlo, co píska? Out nebo dobrej? Dobrej! Ani hovno. Tak Bobe, píšu si, mažu ti ten minus, píšu si plus, sorry. A kdo říkal lajíčka, ať to přeměřej? Asi, je to nepíšme, a vývo to říkali. To nepíšme, ať to neskazí. Dobytku, ale už to nejde. Tak jako hoši, tak to bude jako hoši. Nebo je střeba. Nebo mu to na druhé, ještě teší. Tam zase si volej, tam se to byli dva, jenom. Co to zase máte? To je Sherman. Jeden jedeš ty. Dobrý,
utahujem, utahujem. Nepovolíme. Dobře, kluci, to je ono, to je naše hra. Jedem znova, jo, znova. Prdle si šetřil až nakonec, ne, jo, prostě. A tam máš věci. Pavle, dobře ty! Berázem, ty vole, ztratil z hodnotu. To nevadí, vole, to musí být tak zase stoupá. To se mění, tjulo, tady ta politická nálada, jak na Slovensku, tjulo. Za chvíli přijdeš do se sapíkem. Úplně. A pozor, no vybrali, ne, ale problém, nasvé, čerpí, bim. Tady to už zase teď volte. Co to bylo? Koza, jo, ty jsi dal dvojáka kozou? Ale to tě nemůže vždycky vydržet celý zápas, musíš taky hrát něco jiného. Ha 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 ha!
pojďte hrát, ještě je pojďte hrát! Tam něco zničí z druhé straně, nějaký lak, nějaký... Přespadne, měl jsem dobrý výsledek, a povíme si za měsíc.
tady se nejde.